Pilíř rozhlasové zábavy. Nazdar. Mrázek Ústředna v afterparty Evropy 2. Dobrý den, tady je Mrázek Ústředna. Prosím vás, já vám volám tady z hospody. No. Prosím vás, jak od vás chodí lidi k nám na obědy? No. No, tak to vůbec nedojídaj. Já ale nevím jako kam. No sem na růžek prostě, jak tam chodí kluci, že jo? Tak to prostě nedojídaj, teď mi tam nechali omáčku. To jim to nechutá, nebo co? Jo, pane, to já nevím, protože já tam na obědy, nebo tady se toho tam nikdo na obědy nechodí. A, jak to, a kam vy chodíte na obědy, když nechodíte k nám? My máme kantýnu. No, vy chodíte ke konkurenci, jo? Víte co, já vás dám na obědy, jo? Dejte mě na obědy, prosím vás. Ano, Zima? Zima? No, u telefonu. No, dobrý den, tady je Mrázek Ústředna. Prosím vás, já jsem se chtěl zeptat, dojídají u vás zaměstnanci v obědy? Proč? No, protože chodí k nám na růžek sem. A dneska mi to nedojedli. Tak já nevím, zaplatili to? No, zaplatili, ale nedojedli. Tak to nevím, zavělejte se to. Tak buď jim to nechutnalo, nebo máte tak velký porce, že prostě byli sytý. Podívejte se, a jako, co vy jim vaříte, u vás jim chutná, nebo co jo? Prosím vás, my jim tady nevaříme, sem to ta firma dováží a dneska tady není kantýnská, protože marodí. My tady nevaříme. A co měli dneska dobrýho? Říkám, že tady nevaříme, že tady není kantýnská, proto byli u vás. No právě, a proč to nedojedli teda? U vás to dojídají normálně, jo? Já nevím. Buchtičky se šedou by snědli? Já nevím, to se zeptejte jich. No a tak, a nemohl byste mi je tam poslat zpátky? Je tam někdo teďkon z kuchyní? Prosím vás, vy jste úplně mimo. My tady máme malou kantýnku, dovezou se sem obědy ve várnici, pokud ta kantýna funguje. Nevím, odkud tě dovezou. Jo, a stravuje se tady, já nevím, kdo má chuť. Já je tam nechodím kontrolovat, jestli dojídají nebo ne a co jim chutná nebo ne. No a já se, a děláte halušky třeba, že bych se stavil. Mě to teda taky, upřímně řečeno, taky u nás moc nechutná tady. Ale to já samozřejmě nemůžu říct, jo, kuchaři, ten by mě odešel. No, taky halušky. No tak já se stavím. No tak jo. No tak díky. Nemáte zač? Naschle. Nejsilnější dopoledne v českém éteru. Od 6 ráno až do oběda hrajeme Ligu mistrů. Evropa 2.